fajn, půjdu sem. Je tohle 9A? O můj bože, kdo to je? Ona je kutička? Ne, to bude Emo. A kdo je tohle? Nepotřebujeme nováčky. Jo, a obzvlášť nepotřebujeme takhle divný. Hej, neslyším vás, je tohle 9A? No, tohle je 9A, ale koho hledáte? Mimo hledá tebe! Dýmo. Co je? Naty, prosím, vem si jinou mikču, já chci tuhle. Ale ne tak, Diano, já chci taky černou mikču. No a, tak si vem bílou. Holky, ale no ta. Ale já chci černou. Dýmo, to je moje. Dýmo, tahej. No tak, dělej, dej mi ten batoh. Arte, sedni se na místo. Keve, dej mi. No tak, dej mi. Ale no tak, vraťte mi. Hej! Arte, házej! Dýmo! To není fér! Hej lidi, slyšeli jste o té nový holce na naší škole? To je v háji, doufám, že nebude v naší třídě. Je to dcera ředitele, bude to dobrý, jestli bude s náma. Wow, ředitelová dcera bude v naší třídě, no tak to abych jí napsal. Lidi, ještě nevíme, kde bude, jestli u nás nebo v 9A. Bude lepší, když bude u nás, jestli s náma bude studovat dcera ředitele, budeme nejhustší. Lejlo, to nechápu, nejsme snad nejhustší? Janu, jsme hustý, ale s dcerou ředitele budeme ještě hustší. No jestli něco budu mít s ředitelovou dcerou, tak to mi kluci fakt neuvěří. Tak, táta neřekl svým zaměstnancům, aby dali písmena na dveře, abych věděla, kde je která třída. Měla bych mu to říct. Kde je moje třída? No Naty, rozhodla jsem se, že si chci pořídit lova. Jučo, blázníš? On tě sní. Naty, já se skrotím. Dobře, Dýmo, pojdu s tebou na tu horskou dráhu, ale na tu 360 fakt nejdu. Diana, jestli jsi fakt takový strašpitel, tak tě už nemiluju. Fajn, půjdu sem. Je tohle 9A? O můj bože, kdo to je? Ona je gotička? Ne, to bude Emo. A kdo je tohle? Nepotřebujeme nováčky. Jo, a obzvlášť nepotřebujeme takhle divný. Hej, neslyším vás, je tohle 9A? No, tohle je 9A, ale koho hledáte? Mimo hledá tebe! Dýmo. Co je? Naty! Poslyšte lidi, od dneška jsem tu šéf já, mé jméno je Eva, jasný? No to teda ne, poslouchej Evo, musela si otevřít špatný dveře, takový holky jako ty se v naší třídě učit nebudou. Mám pravdu lidi? Jo. Jak se jmenuješ? Jak chceš, abych ti říkala? Diana. Proč? Poslouchej mě, Diana. Pokud se ti něco nelíbí, můžeš si jít stěžovat do kanclu ve třetím patře, jen dávej pozor, abys nebyla vyhozena ze školy. Na ty, slyšíš to, jak to mluví s Dianou? Podívejme se, je tak namyšlená. Dimo, vyřiď to, proč se takhle chová k Dianě? Poslyš, ve třetím patře je hodně kanclů, do jakého mám vlastně jít? Můj teďka pracuje v kanclu ve třetím patře, je tam napsáno ředitel školy, doufám, že umíš číst. Diano, tak podle toho, co chápu, tak je to dcera ředitele. Ale Arte, víš, co si myslíš? Ona je dcera Petra Rybky. O, poslyš Evo, jsi cool girl, víš, jsem populární, jsem Lady Diana, nechceš se ukázat na mém kanálu?
Ještě se tě chci zeptat, Petr Radionovič je tvůj taťka? Ty máš kanál? Kolikže máš odběratelů? 5 milionů? Já mám kanál s 25 miliony odběratelů. Kdo je tu teda oblíbený? Dohaj lidi, kdo to je? Jak kdo? Dcera ředitele. A myslím, že je populární blogerka. Hurá! Jak se jmenuješ? Dima. Nechápu, co to má znamenat. Poslyš, Dýmo, ode dneška si moje podržtaška. Aha. Dýmo, doufám, že jí nebudeš nosit tašku. Diano, to je jen jako. Dýmo, co s tebou je? No doháje, cítím, že to bude zajímavá přestávka. Ale ne, 9. A má takový štěstí, jejich spolužačka je dcera ředitele. Možná nemají takový štěstí, nevíme ještě. No tak kde je, já už se těším, až něco budu mít. Lidi, máme ještě šanci, překecáme ji, ať přejde k nám. Jsem to přece já, Maruška. Oh my god, už jde. Je hustá? A to určitě se ti bude líbit. Fakt, je hustá? Na co čumíte, mám snad něco na zádech? A kdo jsi ty? Nevidíš snad, Jano? Nováček. My jsme tady ti starší, my jsme gang. Arte, na co čekáš? Běž se seznámit, tak strašně si to přece chtěl. Tak už je mi to jasný, jste snad 10. G? Maruško, ale jak už k ní nechci jít, ona je divná, vlasy růžový, kalhoty rozervaný a myslíte si, že to dcera ředitele? Arte, kdyby nebyla, tak by ji nikdo takhle do školy nepustil. No, tak abych se představil, já jsem Dom z 10. G. Diano, nezlob se. Dýmo, ani se nepřibližuj, běž nosit Evě tašku. Dom z 10. G, seznámila bych se s tebou, ale už se mi líbí jiný kluk, Dýma z 9. A. Mimochodem, nosíme tašku. Co? Poslouchej, Dýmo, rozcházím se s tebou, nos Evě tašku dál. Arte, prohlašuju nás za pár, budeš se mnou chodit? Jasně, Diano, samozřejmě. Arte, nemyslela jsem tebe. Arte, souhlasíš? Jo, jasně. Hej Arte, co pak jsi zapomněl? Diano, já jsem si dělal srandu, nejsi můj typ. Zmiz! No, všichni koukají na mě, na Evu. Ta Eva je tak divná, že mi fakt leze na nervy. Podívejte se na ní. Blogerka z 25 miliony, chci vidět, co natáčíš. Poslouchejte mě, od téhle chvíle jsem ředitelkou téhle školy. Doufám, že všichni pochopili, že jsem dcera ředitele. Nepřejte si mě. Je to v pohodě? Rozpadne se náš gang kvůli Evě? Jano, nebuď nervózní, budem jí poslouchat. Diano, neboj, jenom jí budu nosit ten batoh a budu dělat, že jí mám rád. Jasně, že jí opravdu máš rád, je to dcera ředitele z 25 miliony. Je mi to všechno jasný, Dýmo. Doháje, neměla chodit do naší školy. Jo, a raději by se neměla stát naší spolužačkou. Na co čekáte? Je čas na oběd v jídelně. Kdo mi objedná? Kdo chce být můj kamarád? Já! Já to věděla, všichni chtějí být Evy kamarádi. Poslouchej Evo, jestli jsi dcera ředitele, neznamená to, že bude každý tvůj kámoš a tvých 25 milionů je fakt ničemu, je ti to jasný? Diano, jsem dcera ředitele téhle školy a šéfem tu budu já. No, uvidíme Evo, věř mi, já ti sloužit fakt nebudu. Všichni, co nejsou mý kamarádi, to moc dlouho nezůstanou. Doháje. Ale dobře, no něco vymyslím. Ukážu té Evě, kam patří. Lidi, dejte odběr ke kanálu a dávejte lajky, nějak se s tou Evou vypořádám. Ahoj všichni. O můj bože, kdo to je? Oh my god, Kevin. To je... Diano, máš problém, ona je dcera ředitele. Arte, ona je dcera Peťky Rybky. No, abych se představil, jsem Tom z 9. G. A kdo jsi ty? Nevidíš snad, Jano? Nováček. A my jsme tady ti... No ty, slyšíš to, jak to mluví s Dianou? Podívejme se, je tak namyšlená. Dimo, vyřeš to, proč se takhle chová k Dianě?
seš ve třetím patře je hodně...